there ain't no mountain high enough. No. Wano, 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 aké tělo, wano. Hej. Today I don't feel like doing anything. Já se musím schladit. Gratulujeme, bola si dneska doteraz najhoršia. Zdalo sa mi, že sa svet spláznil. Ty si z nás robíš prču, že? To je něco úděsného. Postupuješ. So hold your hand up, girl, and you'll go far. Listen to me when I say. When I see your face. Za tuhle písničku ale tě šoupli na hranici, ale okamžitě. Jsi přišel a chci se mi brečet. Zradila si punk, běž domů. Tak mě aspoň vyfakuj. Čo jsme? V ústave už úplně, alebo čo? Už končím s tými súťažmi. Frajer ti slúbil, že keď postupíš, tak si ťa vezme za ženu. No slíbil to, tak jsem zvědavá. No. Tak postupuješ. Tak my tomu tvýmu frajerovi, my mu dáme záhul.